Kalixko je úplně super a můžu to doporučit všem. Je tam spoustu zážitků na jednom místě. To bylo fakt jako překvapení, když se začaly hýbat sedačky, začal na nás foukat vítr, jak ze předu, tak ze zadu, začaly na nás vibrovat ty sedačky i dokonce dozad, když se tam střílelo, a bylo to fakt super. Nejenom když tam prostě proletí něco vodou, tak na vás stříkne voda. Bylo to úplně skvělý a film Rychlá zběsila 7 je proto úplně ideální film, si myslím. Jsem úplně nadšená. No, 4DX úplně úžasný to bylo, akční film, tam se všechno tam promítlo, od deště, vítr, všechno, jsem z toho cákaný a úplně nadšený. Skvělý. Come to Cinema City and see this masterpiece. You have to go to Cinema City. You have to see Fast and Furious. It's an amazing movie, and the number one movie why you guys got it, the number one reason you have to go see it? Me.